Vážení a milí hráči deskových her, pojďme si spolu naučit hrát a pak si také na zkoušku zahrát klofní rybku, což je milá, jednoduchá a hlavně nesmírně zábavná hra pro děti i pro dospělé, kterou nám do češtiny vydává Mindok. Je to záležitost, která zabaví minimálně 1 až 6 hráčů. Jedna herní partie se odhaduje na plus minus 15 až 20 minut a tady se sice píše 10+, ale to je údaj, který je trošku nadsazený, protože pravidla téhleté hry jsou vlastně relativně velice jednoduchá. A jsou založená na principu, kdy pokoušíte své štěstí a odhalujete jednotlivé dílky v jednotlivých patrech moří. No a tam vždycky nikdy nevíte, co na vás číhá. A pro děti, jak je tam ten prvek překvapení, tak je to také velice zábavné. I když třeba nebudou vyhrávat, tak minimálně je bude bavit postupně, jako tady ti tučňáci na přebalu, skákat do vody a potápět se. Pojďme si tedy hru nejprve rychle připravit a pak si ji také zahrát. Přičemž ve hře Klopni rybku je celkem 5 úrovní moří. Ty tvoří tady tyhle ty dílečky a když se na ně podíváte, tak oni se barevně od sebe odlišují. Čím tmavší modrá, tím také hlubší moře. A pokud byste měli problém s vnímáním jednotlivých odstínů barev, tak tady jsou potom ještě tečky. To znamená, úroveň moří číslo 1 je 1 tečka, úroveň moří číslo 5, ta nejhlubší je 5. Každá mořská úroveň má v krabici velké množství dílečků. A když je budete připravovat na herní plochu, tak je připravujte podle počtu hráčů, kteří sedí u stolu. Protože pokaždé budete hrát s jiným počtem dílků, takže pokud budete hrát v 1 až 3 hráčích, tak použijete všechny dílky, které tady nic nemají. Když budete hrát ve 4 až 6 hráčích, tak použijete i dílky, které jsou tady označené tím pluskem. Z druhé strany nic nepoznáte, jde o 1 patro moře. Ale tady právě to plusko určuje, že to přidává další dílky do hry pro hru více hráčů. Následně si připravíte herní plochu tak, aby v každém patře byly stejné dílečky. A to se dělá takhle. V momentě, kdy máme takhle připravené dílečky, tak máme de facto připravené naši hlubinu, která se nám postupně noří do co největší hloubky. A jak to srovnáte, je zcela na vás. Jestli budou ty dílečky pěkně precizně srovnané hrana na hranu, a nebo jestli tady budete mi takhle chaoticky uspořádané, je fakt na vás. Jediné, co je tady vlastně potřeba, je, aby se ty dílky od sebe alespoň maličko vzdalovaly, nebo aspoň se do sebe nemíchaly, protože v momentě, kdy v zápalu hry budete skákat z jedné hlubiny do druhé, tak abyste neskočili dvakrát na stejný dílek hlubiny. No a když budete mít takhle připravené vaše hluboké moře, tak bez ohledu na počtu hráčů vždycky z každé té hloubky odeberete nějaký počet dílků. Ten počet se liší podle počtu hráčů, ale jak už jsem říkal, vždycky budete něco odebírat. Pokud budete hrát v 1 hráči, tak odeberete z každé hlubiny 7 dílků. Ve 2 taky 7, při 3 hráčích 3 z každé hloubky. A ve 4 hráčích, pozor, tady se ty počty zase budou změňovat, ale nezapomeňte, že jsme do té hry přidávali ty pluskové dílky, takže ono jich je zase víc. Takže ve 4 hráčích budete odebírat 5 z každé hloubky, v 5 hráčích 4 z každé hloubky a v 6 hráčích 3 z každé hloubky. Jakmile to uděláte, tak vlastně máte připravené moře. A tady to náhodné odebírání dílku je dáno tím, protože vy na té druhé straně můžete narazit jak na věci, které chcete potkat, tak na dravce, které naopak potkat nechcete. A čím hlouběji jste v moři, tím sladší a bodově výhodnější je pro vás odměna, ale zase na druhou stranu roste počet dravců, které naopak potkat nechcete. Takže zatímco na začátku je ten poměr poměrně malý, tak tady v té hlubině už je to skoro 1:1 dravec versus odměna. Takže opravdu jako doplavat až do té hloubky je opravdu nebezpečné a musíte mít velké štěstí na to, abyste tam nepotkali nějakého žralka. K těm se ještě dostaneme. Nicméně, pokud máte takhle připraveno, tak je čas rozdat tučňáky a můžeme začít hrát. Začínající hráč dostane tady tenhle ten žeton začínajícího hráče. Přičemž v momentě, kdy se dostanete na konec hry, samozřejmě se k němu dostaneme také my tady v pravidlech, tak otočíte tenhle ten žeton posledního hráče na poslední ponor, aby všichni věděli, že odehrají poslední potápění a pak hra končí a počítá se skóre. Všichni hráči nafasují 3 tyhle ty naprosto perfektně vypadají silety
tučňáků. Tři od každé barvy, přičemž ten tučňák je tady buď skákající, batolící se po vodě, a nebo svištící si to pod hladinou, protože tučňáci jsou jediný ptáci, kteří mohou létat pouze pod vodou. Takže bez ohledu na to, jaký ten tučňák má tvar, všechny jsou vaši a všichni slouží k jednomu účelu se potápět. Takže v momentě, kdy hráč dostane své tři tučňáky, tak může začít hrát. My si tady vezmeme naše tři zelené, dáme je někam k sobě. Ono je to ve výsledku jedno, kde se tady tihle ti nelétaví ptáci batolí, protože budete vždycky používat pouze jednoho a ten vám sice může zůstat v té hlabině, ale je úplně jedno, odkud budete začínat, jestli budete mít před sebou nebo tady na téhle startovací lince, to už je opravdu na vás. A v momentě, kdy mají všichni tučňáky, kdy máte moře, tak se můžeme pustit do potápění. Hra Klofni rybku je založená na nápadu, že tučňáci, kteří se potápějí do vody, tak loví ryby. A čím hlouběji se noří, tím také bodově hodnotnější odměnu mohou získat. Protože na začátku je čeká odměna, která tady má třeba pouze dva vítězné body. Kdežto v hlubině moře už je odměna, která těch bodů přinese rovnou celých 9. To znamená, že vy se do té hloubky chcete potápět a chcete sbírat tady tyhle ty odměny. Takže hráčův tah spočívá v tom, že on vlastně vezme si jednoho svého tučňáka, skočí s ním do vody, když není spokojen s tím, co našel, tak skočí hloub, skočí hloub, skočí hloub, skočí hloub a buď něco najde a vrátí se, a nebo narazí na dravce a začne ho tam pronásledovat, čímž se nevynoří, a k tomu se také dostaneme. Cílem hry je samozřejmě získat co nejvíc vítězných bodů. Konec hry nastává v momentě, kdy se jedno z patr moří otočí všechny dílky, potom následuje poslední ponor a jakmile ten poslední ponor dokončí, tak vlastně se spočítají vítězné body. No a teďka k tomu, co můžete v té jednotlivé hloubce potkat. Tak samozřejmě je to odměna. A ta odměna je tady tvořena všemi různorodými zvířátky. Od krevet přes kraby, tady to jsou nějaký rybičky, a tady jsou větší rybičky a tady, jak už jsme si ukazovali, je třeba tato velechutná oliheň. Přičemž všimněte si, že ta zvířátka mají tři různé barvy, což pro nás s zmenšenou vnímavostí barev bude trošku problém, protože tyhle ty tři barvy jsou pro skórování klíčové. Buď je tady zelený zvířátko, růžový zvířátko, anebo žlutý zvířátko. Není to určeno tak, že olihně jsou vždycky zelený a tady tyhle ty ryby jsou jenom růžový. Jde o to, že v každé hlubině můžete potkat zvířátka, která mají různé barvy. To znamená, jsou tady zelený, růžový i žlutý krevety. Jsou tady zelený, žlutý, růžový kraby, jsou tady všechny barvy zvířátek v každé hlubině. Takže není třeba plavat do hloubky, abyste tam našli zelenou. Zelenou si vždycky můžete najít v každé hlubině. A teď, proč budete hledat jednotlivé barvy zvířátek? Protože v momentě, kdy vy tady tu kořist ulovíte a vylovíte si, tak vy si vlastně budete je skládat k sobě do mřížky. Dejme tomu, že tady modrej tučňák začíná hromadit svoji kořist k večeři a vyloví první žlutýho kraba. Toho si nechá tady. Následně, až na něj přijde řada, tak se znova ponoří a vyloví třeba růžovou rybu. Zadařilo se mu. A tu si dá do řady. Protože, abyste získali plný počet bodů z každého zvířátka, tak musíte mít ukončenou řadu, kde budou všechny tři barvy zvířátek. Bez ohledu na to, jaké. Takže jestli tady bude kráb, voliheň, ryba, ryby, hejnoryb, prostě je to úplně jedno. Klíčové je, aby v té řadě byl zastoupena každá barva, ne zvíře. To znamená žlutá, růžová, zelená, nebo zelená, žlutá, růžová. Jak to tam chcete skládat, tak klíčové je, aby tam byly pouze tyhle ty tři. Pokud vyloví z moře další žlutou, tak ta už nejde sem. I kdyby měl třeba tady jenom dvě, tak s ní nemůže uzavřít řadu, ale musí si ji dát pěkně pod sebe do další řady. V momentě, kdy vytáhne růžovou, tak může uzavřít řadu. A jen a pouze tehdy, pokud máte kompletní řadu, tak za každý zvířátko dostanete plný počet bodů. Čili za tuhle tu řadu by byl hnedka 19 bodů, což je opravdu strašný randál a rozhodně to chcete. Za každou neúplnou řadu dostanete jenom polovinu bodu z každého, takže za tady tu čtyřkovou rybu byste dostali dvojku. Čili snažíte se dokončovat řady a to je
je právě vaše motivace k tomu potápět se nejenom do té úplné hloubky, ale lovit v každé té řadě a doufat, že odhalíte právě to, co byste chtěli do té řady. A to je také důvod, proč v pozdějších fázích hry vy se nebudete třeba ani snažit doplavat úplně co nejhloub, ale budete se z každé úrovně snažit vyzobnout to, co už potřebujete, byť to není úplně nejdražší kořist, kterou můžete sehnat. Pokud budete lovit, tak vy si vlastně těch řad tady můžete založit, kolik chcete. Jo, můžete doplňovat, čím chcete. Ale bez ohledu na to, co budete z toho moře tahat, tak to budete skládat do těch řad. A dokud nebudete mít v případě tady našeho prostě růžový ryby, tak nebudete mít uzavřený řady a nebudete získávat ty plný vítězný body. No a teďka k tomu, co můžete v moři potkat. Když jsme se sem přesunuli, tak vlastně pojďme si simulovat, jak se takovej tučňák potápí. Protože v momentě, kdy vy jste na tahu, tak vy vezmete své tučňačisko a skočíte s ním do vody a odhalíte první díleček. V momentě, co tam odhalíte, tak to také vyhodnotíte. Pokud tam odhalíte bubliny, tak váš tučňák akorát pouští vzduch a to je tak všechno, co uděláte. Tenhle ten díleček nemá absolutně žádnou hodnotu, ale můžete se rozhodnout pokračovat dál a můžete odhalit díleček v jiné hloubce. Když tam odhalíte tuto nebezpečí, tady ten jasně viditelný symbol, že tady je nějaký dravec, tak na tom dílečku zůstane tučňák uvězněný a nemůžete se z toho dílečku dostat, váš tah končí. V momentě, kdyby na vás došla zase řada, tak vy můžete jako ten tučňák se již rozhodnout z několika dalších možností. Řekněme, že by předchozí tučňák odhalil třeba tady tuto krevetu. A to znamená, že vy jako tučňák se teďka můžete rozhodnout. Skočíte po té krevetě a tu si odnesete sebou na hladinu. Stále pamatujme na náš problém, když nám scházejí růžový zvířátka, že vlastně v momentě i třeba dvojková kreveta dokáže přinést strašnou spoustu radosti, protože tím, že ji uzavřete, tak vlastně najednou máte celý randál bodů z té dané řady. To znamená, můžete skočit na již odhalený díleček a ten díleček si také odnést. Nebo se samozřejmě můžete potopit do té hloubky a říkat si, že odhalíte něco nového. Takže tady bychom třeba odhalili zelenou. Hele, zelenou nechci, skáču do větší hloubky. No a v momentě, kdy já se budu rozhodovat, že skočím do větší hloubky, tak patro, na kterém mám již uvězněného tučňáka, tak já můžu přeskočit. Prostě to znamená, že tady se prostě prohání zelený tučňák s lachtanem v patách, takže já, abych se tomu vyhnul, tak já tohle patro můžu vynechat. Čímž pádem nemusím riskovat, že mi tady odhalím dalšího lachtana, který mě tady bude zkoušet sežrat a můžu zkusit se rovnou potopit sem. Jak už je tady vidno, tak tady bych zase neuspěl, takže se můžu rozhodnout potopit se do další hloubky a odsaď už něco tát. Mimochodem, pokud by vás to zajímalo, tak v těch nejhlubších patrech bydlejí žraloci a jsou docela kousaví a hladoví. No a to je princip celé téhleté hry. Vy v momentě, kdy se potopíte, tak se můžete rozhodnout, že buď něco si odnesete, anebo budete pokoušet svoje štěstí a splnořit se hloub a hloub a hloub a hloub. Přičemž ta šance, že narazíte na něco, co bude chtít sežrat vás, je tím dál vyšší a vyšší. Poslední věc, na co můžete narazit, je kámen. Tučňáci totiž, když se snaží potopit do největších hlubin, tak oni dokáží spolknout kámen, tím je to zatíží, takže tučňák, který má v bříšku kámen, se dokáže snadněji potopit, tak vlastně v momentě, kdy vy najdete kámen, tak vy se ho můžete odnést na hladinu. A když máte kámen, tak nemáte nic než kámen. A to slouží k tomu, že v momentě, kdy budete příští kolo hrát, tak vy můžete ten kámen jakoby sníst, to znamená, otevřete tučňákovi zobáč a nacpete mu ho do tlamičky a ten kámen pak následně vrátíte do krabice a následně tučňák vybavený kamenem v bříšku se může potopit do každé hloubky, kterou uzná za vhodné. Takže i když jste úplně na začátku, tak s tím tučňákem můžete doplout sem a třeba tady se nechat sežrat žralokem. Ale zkrátka a dobře, kámen je vlastně takový bonus, kdy vlastně vy sice kolo vynecháte, ale pak následně bez riskování, že byste se na té cestě zastavili, si můžete skočit až do té hloubky, do které chcete.
No a v momentě, kdy by došlo k nejhoršímu a váš třetí tučňák by byl uvězněný, tak okamžitě potom, co máte všechny tři tučňáky v nějakém sporu s dravcem větším, než jste vy sami, tak následně všechny ty tučňáky si vezmete, vrátíte je zpátky na startovní čáru a pokud je někde v nějaké hlubině odhalený kámen, tak si je také můžete vzít jako cenu útěchy, takže aspoň ten kámen přinesou. Čili nikdy v téhle té hře nevypadává, pokud vám zbaštějí všechny tři tučňáky, ale máte je vždycky k dispozici, byť třeba to třetí kolo, když máte ty tučňáky, tak nehrajete, ale ta hra počítá s takovým vyrovnávacím mechanismem, tak vám dá aspoň ten kámen útěchy, pokud je odhalený. Hra pokračuje do doby, než jedno patro kterékoliv je otočené kompletně celé, to znamená, není tady žádné zakrytá polička, ale jsou tady pouze ty, které buď nikdo nechtěl a přes ně jste prostě přecházeli. V momentě, kdy je otevřené celé jedno patro, tak se otočí žeton začínajícího hráče, všichni jedou poslední ponor a když skončí poslední ponor, tak se začíná počítat skóre přesně podle toho klíče, jak jsme si tady již říkali, to znamená uzavřená řada, kde jsou všechny tři barvy zvířátek, tak se počítá za plný počet bodů a neuzavřená řada pouze za polovic. Kdo má nejvíc vítězných bodů, tak je také nejlepším tučňákem na ledové kře a může si blahopřát. Když budete hrát poslední ponor, tak jedna důležitá poznámka. Jakmile bude úroveň moře, kde jsou všechny otočené žetony, tak vy tu úroveň moře můžete přeskočit. Ještě drobná poznámka k pravidlům. Vy totiž tuto hru můžete hrát i v solovém režimu, kdy budete hrát jako jeden hráč. A to tak, že si tu hru připravíte, jako byste hráli tu hru dva. To znamená, vyhodíte všechny žetony, které jsou tady označené pluskem, srovnáte si všechny žetony, které vám zbyly a následně z nich 7 odeberete. Až to budete mít hotové, tak vezměte své 3 tučňačiska a budete hrát tu hru, jako byste ji hráli větším počtu hráčů. Následně automa bude mít jednoho tučňáka a toho položte vedle řady, která je úplně nejvyšší, to znamená na začátku bude začínat v řadě 1. A funguje to tak, že vy si odehrajete svůj první tah a uděláte to tak, jako byste to hráli, to znamená, budete tady postupně odhalovat, pokud vás něco sežere, tak zůstanete uvěznění, pokud tady jsou bubliny, tak na ní můžete přeskočit a jít hloub, nebo pokud se rozhodnete vylovit nějakou potravu, tak si ji také vylovíte a skládáte si potravu ve vaší mřížce, aby tam byly všechny tři barvy zastoupené. Jakmile odehrajete vy, tak začíná náš autotučňák. A autotučňák funguje tak, že v hlubině, u které je právě ten postavička, tak následně otočíte jeden díleček. A pokud je to kámen nebo potrava, tak ten díleček si také vezmete a dáte si ho někam do skladiště automy. Platí to jak pro potravu, tak pro již zmíněné kameny, tak pro bubliny. Jakmile narazí na predátora, tak ten tučňák nezůstává na místě, ale vezme si lícem vzhůru jeden ležící žeton, který v té dané hloubce je již odhalený. Když automa narazí na dravce, tak si nezůstává v té hladině, ale vybere si z té dané hlubiny jeden otočený žeton. A ten klíč pro vybírání je takovej, že priorizuje žeton v barvě, které má nejméně. Pokud je shoda, tak následně rozhoduje žeton, který má nejvíc bodů, které můžete získat. A pokud ani to nerozhodne, ne, tak prostě vy jako hráči jeden tu barvu vezmete a dáte ji tomu svému protivníkovi. No a takhle to pokračuje, dokud se zase neodhalí v jedné hlubině všechny žetony a jakmile dojde na počítání skóre, tak vy vlastně máte 3 náročnosti, podle které budete počítat to skóre a to je tady uvedeno v pravidlech. Kdy snadná, počítáte to klasicky, to znamená sady potravy a polovina za neúplný sady a 1 bod za každý žeton kamene. A třeba náročná počítá, že vlastně plná počet bodů za každý žeton potravy, 3 body za každý žeton bubliny a 5 bodů za každý šutr, takže to je jako opravdu hodně náročná automa, ale i v tom solovém režimu je klofní rybku překvapivě zábavnou hrou, protože i ten autotučňák vám dokáže velmi slušně konkurovat.
No a to je všechno, vážení přátelé. Takhle se hraje klofní rybku. Jak už jsem říkal, je to hra nesmírně jednoduchoučká a založená opravdu na principech spíš štěstí a náhody a také nádherného očekávání, takže rozhodně to dokáže zabavit i děti mladší, než je 10 let. A jelikož se ty děti shodou okolností zrovna nacházejí u stolu, tak se pojďme kouknout, jak se to hraje s celou rodinou, kde je jedna 3letá, jedna 6letá a 2 rozpěláci. Pojďme se podívat na ten let's play teď. Tak jo, já vás teda vítám u našeho let's playe, kde první se fialový tučňák první vrhá do vln, aby se bral něco k večeři. Tak, fialový tučňáku, co tam vylovíš? Žbluňk. No, tak co to bude? Tak, a co tam je? Bublinka, tak můžeš skákat rovnou do hloubky. Co tam je? Krab. Kolikátkovej? 3. Ty si chceš nechat trojkovej, nebo chceš pokračovat dál? Trojkovej. Takže lovíš trojkovýho, výborně. Tak, žlutá mamina. No, co tam bude? To mám trojkovýho. No, není nic moc. Nebo můžeš si samozřejmě vzít. A je tam lachtan. Dobrý. Tak, tučňák Karel, jsi šikulka. Tak, hele, šutr. Ten nechci. Jdeme dál. Bubliny. Jdeme dál. Tady jsou trojkový sledi. Jdeme hloub, tady už to začíná být nebezpečný. Oho. A bereme tady tohohle z toho šestkovýho rybáka a rovnou se s ním noříme na hladinu. Tak pojď ty můj růžovej tučňáčku. Kam se potopíš ty? Vyber si jeden tady ten díleček. Vyber si díleček. Já se vrátím zpátky na start. No ty už jsi na startu, že jo? Tak který díleček to bude? Tady ten. Makabo. A je to růžová? Jo, je. A asi si ji chceš nechat, viď? Jo, je schamat. No, můžeš ji schamat, určitě. Tak pojď ty můj fialovej tučňáku. Tak. Jenom tady scéna z požírání krevety. Jdeš hloub, jasně, určitě můžeš jít hloub. Kámen, tak chci. Ty chceš kámen, jo? Dobře. Pardon. No jasně, taky jsi snad spala, viď, krevetou. Tak, a můžeš se rovnou ponořit. Hopla. Tak, co tam máš? No, mám nějakou smůlu. To bude rychlej. Hele, tak teďka já se potopím sem, tady se budu chychtat tady tomu letučňákovi, teď se potopím třeba sem, tady je šutr, tak jdu sem, tady to začíná být napínavý a žvejkla mě tu kosatka. Tak, tučňáčku, potop se pěkně do první, na tu modrou tu. Tučňáku, potop se. No šup, vyber si jeden ten. Tady ten si třeba vezmeš. Tak, co tam je? Zelená. Chceš zelenou? Dáči. Ty chceš zelenou? Jo. Ne, tu si nech. Tu už máš schamanou, tak teďka budeš hamat zelenou, jo? Jo. Tak, fialovej tučňák. A teď jdu čo. Jo, zase chutná nám, jo? počkej, kam? Jo, ty skáčeš se šutrem, že jo? No jo. A nechceš skočit až sem? No dobře, skočila jsi sem, takže máš 6-5 rybu? Ne. No. Já jdu ještě ho mapí, tači. Tak to zase otočím zpátky. Ne, ty už je otočená. Hazard. Tak. Žvejkla mě tu kosatka. Žvejkla tě tu kosatka. Dobrá. Proč jsi neskočila tím kamenem až semka do hloubky? Protože vždycky vytáhnu žraloka a umě. Jo, ale ten kámen mi podej, ten už si spolkla a vyplusla v hlubině. Teď je tam pro nás sleduje kosatka. Hele, ty teďka můžeš tohle ignorovat a tady se nechat sežrat. Takže ty teďka si předvádíš nádherný příklad toho, když seš kompletně sežraná. Takže vezmi si všechny tučňáky a z jednoho patra, kde jsi byla plavala, tak si můžeš vzít šutr útěchy. Děkuji. Odhalenej samozřejmě šutr útěchy. Tak, já skáču. Já se potápím tady skočím, hele, šutr, tak skočím sem, tady je kráb, tak skočím sem. Tady jsou ryby, tohle si patro můžu přeskočit a teďka mě tady sežere žralok. No, ať to říkám. Tak jsem sežraný žralokem. Tak pojď ty můj růžový tučňáčku. Skoč si do vody. No. No, skákej. Tak jo, skákej. Šup, kam pak skočíš? Tady. Tohle si vezmeš. Tak. Chceš žlutou? Opravdu? No, každopádně máš to krásný, protože jako jediná z nás máš teďka uzavřenou řadu červená, zelená, žlutá. To znamená, že za tuhle řadu dostaneš plný set celých 4 bodů. Tak pojď ty fuj fialovej tučňáku, skákej do vody. Tak kam pak se potopíš?
Tak, co tam bude? Krevetka. Nic moc. No nic moc, fakt. Kámen. Zase. Bereš kámen? Jo. Jsi teda pozor. Tak jo, krutěj. Ty se teďka můžeš s šutrem potopit, kam chceš, až sem hluboko. Sem a je tam? Ulíhejní. Tak si vem. No vidíš, první kořist. Tak jo, tak já se svým posledním tučňákem skáču sem, odhaluju, no a je tam ten. Takže mám jednoho, druhýho, třetího kousnutýho a tady mám, tady šutříček za odměnu. Tak. Učínka, nepočkej, hele, hele, ty šmrdlo, sem se potápěj. Teďko, můžu se pak potopit, panenka? Hele, mám tutr. Šutr? A chceš si nechat šutr? Tak si nech šutr, šikulka. Tak, a hraje terčus, pojď. Máš šutr? Tak si vem tučně. Lučenko. Já vím, že polikáš tam ten šutr, ale nemusíš to tak předávat. Jo. Jako snědenej. No, jasně. A teďka kam půjdeš? Až půjdeš kam? Sem. Ale no tak. Aj, nejraději už jdu sem. Tak. Lepší by to bylo samozřejmě s tučňákem, ale... Hosky. Já mám deset. Vemu sem. Tak si vem. Tuhle desítku, výborně. Tak co? Já si skočím sem. Ty jedeš po staru pěkně od začátku, viď? Kreveta nic moc. Počkej, co tomu přehnala. Buď si vylovíš kámen a příští kolo pojedeš s kamenem, anebo teďka si ten kámen budeš ignorovat. Vylovíš, jo? Hele, já si takhle vezmu tučňáka, naložím ho kamenem a žbluňknu až sem. Hoho! Hele, tačko, my máme na stejno. Tak, a já mám teďka takovou pěknou rybu. Tak co ty, můj tučňáčku? A já mám ale pěknou krakenici. Hele, kam, vezmi si kámen a potopíš se s kamenem? Jo. Tak si vem kámen, ten mi jakoby dej, ten spolknu tučňák. A kam se až chceš potopit? Chceš až sem do hloubky? Tady je hodně hluboko. No a tuhle, co si vezmeš? Jo. Taky otoč. Co tam je? Kraken. Má krakena. Šikulka. A dej si ho pěkně do řady pod to, jo? Jakože máš tady už jednu řadu a teďka budeš mít tady tohohle toho takhle připravený, jo? To mňam, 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 mňam. A tak. Chutná mu to zobáčku. Tak šup terčus. Tak. Nic moc. Nic moc? Půjdeš ještě hloub? Tak. A seš sežr. Tak tam prostě jde k toho tučňáka, ať to tady vypadá jako učňáka, ať to tam nevypadá jako v Legolandu. Tak, šup. No a dámy a pánové, takhle se hraje klovní rybku. Tak jo, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.